Tak tady máme prvního člověka, kterýho jsem dneska tady na dráze ve Velkých Opatovicích odchytil. Tvoje ceně jméno je? Michal. A Michal, tak já znám ho, ale už jsem zase zapomněl. Prostě už jsem po starší pánom, mluvte mě, takže tady Michal znám osobně a vidíte, teď mě vypadlo z hlavy. Takže Michal tady dneska jezdí se spalovací dubinou, že jo? Ano. Na tom povrchu a já na něj mám tři otázky, tak jak na toho ještě druhého člověka, kterého jsem tady náhodně oslovil, ale ten má elektru. První otázka zní, jak se tady o té dráze jako vlastně dozvěděl? Tak dostal jsem pozvánku od Jardy Kopeckého na dráze v Blansku. Tak jsme to sem přišli zkusit, dráha je náročnější, ale překvapil mě celkem povrch. Ať jsou tady koberce, tak auto krásně vede. I to spalovací. No já totiž nejsem spalovák, nebo jezdím, takže nemůžu soudit, proto se tě ptám. To spalovací auto krásně vede, je to na tom agresivní, prostě dobrá dráha. No vidíš, tak to, co jsi zrovna teďka jako jsi odpověděl na tu druhou otázku, jak se ti líbí ta dráha profilově, jestli je náročná, nebo jestli je jednoduchá. Je techničtější. Techničtější. Takže se musí jezdit trošku zrozumět. Nemůže se jezdit. No, když jsem to tak natáčel, tak jsem se taky říkal, že by to nešlo. No a ta třetí otázka je, když tu budou závody, jakože se to plánuje a už velice brzy je to na spadnutí. Nevím přesně termín. Budeš tady jako jezdit na ty závody? Když no, určitě jakoby... pojedu. Určitě se chci zúčastnit, protože mě to zajímá, jak to tady proběhne. Bylo první závody no, tady. No, v podstatě oficiální. Tak jsem zvědav, jak to všechno dopadne, co dráha na to, uvidíme. No, tak budeme držet palci hlavně pořadateli, jezdcům, aby to tady moc ty díly moc nemuseli budou tady samozřejmě náhradní díly zajištěny, ale lépe jezdit bez karambolů a na jistotu, než to potom určitě opravovat. Takže děkuji. Tak, tady už moje paměť dobře slouží, to je Jarda Kopecký mladší, já tě vítám, tam jsem se trošku ulítl, tam Michala. Já na něho budu mít stejné otázky, jak na kolegu, ale jenom připomenu, že to je syn od provozovatele a on je spoluprovozovatel. Takže vlastně takníkovi jakoby pomáhá tady v provozování a údržbě celého areálu, včetně samozřejmě kluků z klubu. A no a to je vlastně všechno. Takový rodinný podnik bych to nazval, jestli jsem to řekl správně. Yes, tak. No a teďka já se tě zeptám na ty otázky. Stejně vlastně tebe ptát se, co tě tady přivedlo, no tak tatík dostal nápad a ty jsi mu ho pomohl zrealizovat. No takže na to jsme si odpověděli už velice rychle, ale ty jezdíš hlavně elektrický bubiny, onroady samozřejmě tady offroady, takže z pozice elektrikáře ta dráha. Michal říká, že je dráha těžká, taková docela technická. Jak to zase to by se jakoby z toho pohledu jeví, z elektrikářského pohledu? My jsme tu dráhu hlavně dělali proto, aby byla náročná, aby se na ní dalo trénovat, aby každý se na ní naučil. Takže aby tam byly všechny typy různých ano, těch pasáží skoků, jasně? Prostě je technická. Je technická, no takhle, tak jak jsme se zhodli s Michalem, nelze dát plný plyn a jenom jezdit. Ano, musíš trošku přemýšlet a musíš taky tady trénovat, aby si to natrénoval, aby to jezdilo tak, jak chceš. No a v podstatě ta otázka třetí je podle mě možná úplně zbytečná, já stejně položím. Bude tady zanedlouho první závod, ano, oficiální, 21. 6. Ano. Ano. Možná tady budu i já jako za Masters.cz dělat online report, to se ještě budu mluvat. Takže předpokládám, že tenhle závod určitě absolvuješ. Určitě. Pojedu 1.8. Nitro. Nitro? Jo, protože ta kategorie tady na té dráze normálně pojede. A pak předpokládám, když tady bude další závod, tak jednak budeš závodit a asi budeš i spolu pomáhat při podnikatelství. Takže to rodinný podnik. Takže to je asi všechno. Víc už toho nebudeme dneska potřebovat, a ti děkuji za tvůj drahocenný čas a drží palce. Měj se, čau. Díky. Díky to. Skončili jsme rozhovor s Jardou Kopeckým, ale ještě mě tady dopadl oka tenhle ten závodník. Teďka bychom se rádi představili, protože ještě jsme se neviděli. Já jsem Igor. Ahoj, já jsem Víťa. A tak Víťa, to pozor, je vlastně úplný začátečník.
v podstatě. Když pominu to, že mě sdělil, že jezdil na olomoucké dráze zhruba 4 kolečka se svou elektrobukinou, nebo co máš, šorkouze? No, šorkouze. Jo, máš šorkouze. Takže když pominu tam ty 4 kolečka, tak tady dneska vlastně na té dráze v Opatovicích jede vlastně poprvé. Ano. Takže ty jsi úplný začátečník, poprvé začínáš. Jaký jsou tvoje dojmy vlastně tady z té dráhy? Je to tady super, hrozně se mi to líbí. Ta dráha je, když porovnám třeba s tím Olomoucem, no, tak je 100% delší a připadne mi víc, že je tady víc skoků, víc, je to víc technický ta tráť. Musím jakoby se víc soustředit na to řízení. No a to se nám právě potvrzuje to, co bylo i od těch minulých dvou kolegů, že dráha je technická, náročnější a že se u ní musí trošičku přemýšlet a že nelze jenom bezhlavě přidávat plyn. Ty se zvrhl do offroadu, anebo máš zkušenost, jakoby chceš onroad, jako silničáky? Ne, silničáky ne, 100%. Takže jenom se budeš jenom dělat offroad. Jenom čistě tady ty autobusy. A čistě autobusy? Jenom čistě autobusy. Jo. Dva VDčka, no tak to ještě těší na řízení, než 4 VDčka, to tě teda objevují. No a jak to dneska jde? Zatím dobrý? Zatím dobrý, no už mi prasklo jedno Cčko, takže jsem spravoval. Ale jinak v pohodě, no. Snažím se, válčím s tím. Jo. No tak začátečník, já jsem taky tak začal. No a na tom závodě, který tady bude toho 21.6., jak jsem se rozdělil od Jardy, pojedeš ho už? Byl jsem pozvaný, určitě se přijdu minimálně podívat, ale chtěl bych se určitě zúčastnit. No, tak já ti budu držet palce a asi ti poděkuju, protože taky děkuju. Zpovídat se budeme ještě později, neboj. Jasně, díky, čau. Ahoj.